nastoupí Lukáš Keller, Rota s Rotama. Vypraví se Pološ na 30. Thank you.
Stále se připravuje Lukáš Keller na třetí pokus. Výkon je dobrý.
34 kg naložené. Připravuje se David Matyk. Nastoupí David Matyk, horní sucha, 34 kg základní pokus. Pokus.
Vypraví se sedáček na 36.
37 a 20. Kristián Mirga, paní Garnizo, první pokus. Připraví se Sedláček. Pojď za ven. Thank you.
Tak rovněž ještě máme jeden pokus na 39. Třetí pokus má Ondřej Sedláček, Rotava. Na 40 základ se připraví Moskal. Sedláčkovi nezdařil. Naložíme 40 kg. Máme dva základy. Matěj Muskal a Daniel Majer. Oba 40 základy. Jako první nastoupí Matěj Muskal, hodí sucha. Pojď, Matěj. Připraví se Majer. Takže Daniel Majer, rovný základní pokus, také Soniu hodně suchá. Připraví se druhý pokus Marek Pološ, paní Sokolov. Tak běží čas. Na třetí pokusy se připraví Matik a Jankovic. Zdravil 41. Máme třetí pokusy na této hodnosti. 41 kg. Připravuje se Denis Jankovic. Thank you.
vystoupí Jankovic, připraví se Bohoš. Marka Pološe z Baníku Sokolov zvyšuje. Takže 43. A druhý pokus má Matěj Voska, Horní Sucha. Připraví se Majer. Klid, prosím. Úkon je dobrý. Tak ještě Daniel Majer má druhý pokus na této hodnosti. Závodní Horní Suché. Připraví se Olhoš na třetí pokus. Podaně škubí za dama. Segundo mensaje.
54 kg. To je veliký rozdíl proti ostatním závodníkům. Takže Čínka připravená, František Polák, základní pokus. Klid, prosím. Tak 79 na přání trenéra Vosky, jedná se o nový český rekord, nebo o pokus o nový český rekord, 79 kg pro Františka Poláka a jeho druhý pokus. Ještě nám rychlosti přestane v rozhodčí přední. Pan Miloš Počer v nové role, postraní Dominika Lokingová z Chebu a postraní Petr Stanislav z Rotavy. Žiri obsazení Vladimír Jaros Teplic, Augustin Kocur v nové role a Jaroslav Ter, přesně nevím, ze severní Moravy. Petr Radouš Teplic také. Vrchní rozhodčí dnešní soutěže je pan Václav Zázvorka. Někde od Plzně. Nyní ukázal někde. Vím to přesně, ale nebudu to prokazovat. Čtvrtě minuty, Letišek Polák, druhý pokus o nový český rekord. Prosím, klid. Tak 81 na výběr Emil Vlska, jako třetí pokus Františka Poláka. Takže znovu pokus o vylepšení o 2 kg. Ústíhový výkon 81 kg. Závodník, který váží necelých 50 kg. Takže Lobinotovi běží na tabuli. Thank you.
ještě půl minutka. Zasedni zada! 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 Gratulujeme. 5 minut, přestávka.